No, skoro. Asi se shodneme na tom, že první třetina nebyla dobrá z pohledu českého týmu. O čem jste hlavně mluvili v kabině? Ne, tak my jsme hlavně s Rusama hráli hokej, což nemá cenu a to je přesně to, co oni chtějí. To, že chvílemi jste se raději vůbec nedíval, raději jste se díval do země. A divíš se mě? No tak vidíš. Jde fakt o hodně. Radko, já se to omlouvám, že jsem vás vytáhl na rozhovor, vy tady dýcháte, říkáte, já hraju druhý zápas, čili je tam znát to vaše manko kvůli zdravotním indispozicím? Tak určitě, já jsem vlastně 3 neděle vůbec nebyl na ledě, ani jsem vlastně nějak nemohl nic dělat, jako že bych šlapal na kole nebo cvičil, takže já jsem byl 3 neděle v klidu. Tak víš co, tak jako každý den je posvícení, někdy jde o štěstí a neudělal jsem to kvalitně, no ale zase na druhou stranu, ty taky každý den nemáš dobrý rozhovor, je to tak. Jde o kvalitách Viktora Ujčíka. Ještě jednou, já jsem tady... Jo, dobrý, oni řvali, jo, dobrý. Poprdele, ječíš, vole, ty vole tam na Vysočině, ne, vole? Tak ještě jednou. Co si myslíte o kvalitách Viktora Ujčíka? No tak... Kvalita jako Zajímavý názor. No, možná vlastně, že nám vlastně k tomu něco vlastně řeknou vlastně nakladně vlastně. Určitě vlastně něco vlastně ve mně, tady to vlastně, že ten trenér vlastně to tady to všechno řekl do novin, ale jestli se to smaže vlastně všechno vlastně ve mně, co ve mně, tak určitě vlastně nějakou dobu to bude trvat, ale myslím si, že všechno bude zase dobrý. Dámy a pánové, takhle probíhají oslavy na Staroměstském náměstí. Otvírák je hned za mnou. Roman Červenka potřebuje pochopitelně další náboje. No a pokud nechcete přijít do tuhle fantastickou atmosféru, tak byste měli dorazit. Sportu zdar a hokej zvlášť. Jak se zrodil váš přestup do Sparty? Bylo to narychlo? Tak určitě. Taková nabídka se neodmítá. Pro mě je hrát za Spartu čest a jak říkám, já jsem rád, že tady můžu být a uvidíme. Jak vás přijali spoluhráči v kabině? Tak určitě. Já jsem s některýma klukama hrál a buď jsme hráli spolu, nebo jsme hráli proti sobě, nebo jsme hráli proti někomu. Jo. Takže jsme profíci a je to sport. Už jste doléčil svoje zranění? Tak určitě ne. Já jsem rád, že je to tak akorát, ale víš co, můžeš být vynikající hráč a potom se zraníš. A když se zraníš, tak seš zraněná. A když seš zraněná, tak nemůžeš hrát a když nemůžeš hrát, tak to je špatný. Jo. Takže já budu hrát a uvidíme. Hrajete proti svým bývalým spoluhráčům, máte nějakou speciální motivaci? Tak určitě. Víš co, já jsem byl hráč Slávie a to už je za mnou a teď jsem hráč Sparty a to je hokej, jo. Takže já chci pomoct týmu a udělám pro to všecko. Díky. Určitě.